Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RIS 111 se věnuje slovním úlohám na procvičení z finanční matematiky. Úloha číslo 1. Vypočítej, jakou daň z převodu nemovitosti zaplatí prodejce bytové jednotky v hodnotě 600 000 korun, činí-li daň 5% z ceny. Na tento příklad se můžeme také dívat jako na výpočet úroku, kde úrok představuje v našem případě daň z převodu nemovitosti, která činí 5%, a počáteční jistina bude hodnota bytové jednotky 600 000 korun. Můžeme tedy provést zápis úlohy. K0 počáteční jistina 600 000 korun, úroková míra 5%, z ní vypočítáme úrokovou sazbu jako 5 děleno stem, tedy žádná celá 0,5. A nakonec vypočítáme daň, které si označíme jako D. Použijeme podobný vztah, jako je vztah pro výpočet úroku, tedy D rovná se K0 krát I. Dosadíme, D rovná se 600 000 krát žádná celá 0,5 a dostaneme řešení 30 000 korun. Zapíšeme v odpověď, prodejce zaplatí daň v hodnotě 30 000 korun. Úloha číslo 2. Cena zboží v ceníku je 18 660 korun. Vypočítejte cenu zboží bez DPH. Protože cena zboží 18 660 korun obsahuje už daň z přidané hodnoty, která činí 21%, můžeme tuto částku napsat, že odpovídá 121%. A 100% odpovídá cena zboží bez DPH, kterou máme vypočíst. Spojením do kříže pak sestavíme rovnici a tu následně vyřešíme. A to tak, že si nejprve z této rovnice vyjádříme neznámou x a dostaneme x rovná se 100 krát 18 660 děleno 121. Po výpočtu pak dostaneme x rovná se 15 421 korun 50 haléřů. Tedy můžeme zapsat, cena zboží bez DPH je 15 422 korun. Úloha číslo 3. Pan důvěřivý půjčil svému sousedovi 50 000 korun s tím, že mu za rok vrátí o něch 50 000 korun a k tomu ještě 5 000 korun navrch. Jaký výnos z toho plyne panu důvěřivému? Předpokládá se roční úroková sazba. Máme určit výnos, který si vyjádříme v procentech jako úrokovou míru, a to roční. Protože půjčil částku 50 000, tuto částku si můžeme označit jako počáteční jistinu. Dále si zapíšeme úroková míra rovná se otazník procent, tu máme určit. A na částku 5 000 se můžeme dívat jako na odměnu za půjčení peněz. Proto si označíme tuto částku jako úrok U rovná se 5 000 korun. Použijeme známý vztah pro výpočet úroku U rovná se K0 krát I. Vzhledem k tomu, že máme vypočítat úrokovou míru, nejprve si z této rovnice vyjádříme úrokovou sazbu, jako I rovná se U lomeno K0. Dosadíme
I rovná se 5 tisíc děleno 50 tisíc a tedy dostaneme I rovná se žádná celá 1. Z toho pak určíme úrokovou míru a to vynásobením stem. A tedy úroková míra je P rovná se 10%. Můžeme tedy zapsat, panu důvěřivému plyne výnos z půjčky 10%. Úloha číslo 4. Jak velký úrok musí splatit podnikatel, který si půjčil na 9 měsíců částku 37 000 korun při roční úrokové míře 14,5%? Opět provedeme zápis úlohy. Máme vypočítat úrok, jaký musí splatit podnikatel. Půjčil si částku 37 000 korun, to označíme jako počáteční jistina, K0 rovná se 37 000 korun. Roční úroková míra je 14,5%, to zapíšeme jako P, rovná se 14,5% a hned si určíme úrokovou sazbu. Protože si půjčil na 9 měsíců, úrokovou dobu musíme tedy vyjádřit v letech a to pomocí podílu 9 děleno 12, tedy 9 měsíců k celkovému počtu měsíců za jeden rok. A to činí žádná celá 75 roku. A na závěr si napíšeme, že máme určit velikost úroku. Ten vypočítáme podle vztahu U rovná se K0 krát I krát T. Využíváme tedy jednoduchého úrokování. Po dosazení a následnému vypočítání pak dostanu U rovná se 4023,75. A můžeme napsat, podnikatel musí splatit úrok ve výši 4023,75 korun. Úloha číslo 5. 14. března 2013 si pan Novák půjčil 20 000 korun na roční 14% úrok. Kolik korun bude muset zaplatit 25. srpna 2013? Opět si provedeme zápis úlohy, kde částku 20 000 korun, kterou si pan Novák půjčil, označíme jako počáteční jistinu K0 rovná se 20 000 korun. Roční 14% úrok pak zapíšeme jako P rovná se 14%, z toho určíme úrokovou sazbu I rovná se žádná celá 14. Dále musíme zjistit úrokové období, protože však nemáme přesně daný počet dní, ale rozmezí mezi 14. březnem až 25. srpnem, budeme to muset vypočítat. No a závěrem pak vypočítáme, jakou částku musí pan Novák vrátit. To znamená, musí vrátit půjčenou částku 20 000 korun plus ještě úrok. Nejprve si určíme úrokové období. 14. března jsme si částku 20 000 korun půjčili. Do 30 dní zbývá 17 dní, protože počítáme i den půjčky. Bankovní měsíc má obecně 30 dní. Z dalších měsíců, duben, květen, červen, červenec, vypočítáme dobu 120 dní, tedy 4 x 30 dní. Protože má pan Novák vrátit peníze 25. srpna, tak za srpen určíme pouze 24 dní, a to proto, že nepočítáme den zaplacení. Tedy sečtením 17 plus 120 plus 24 získáme s celkem 161 dní. Tedy toto je úrokové období, po které má pan Novák půjčené peníze. Protože však úrokové období vyjadřujeme v letech, vydělíme 161 dní celkovým počtem dní za jeden rok, tedy 360, a dostaneme úrokové období žádná celá 447 roku. Nyní můžeme napsat
rovnici pro výpočet částky, kterou pan Novák musí vrátit. Skládá se z půjčené částky a z úroku. Tedy po úpravě máme rovnici k rovná se k0 krát 1 plus i krát t. Do této rovnice dosadíme a dostaneme 20 000 krát 1 plus žádná celá 14 krát žádná celá 447. Po výpočtu pak konečnou částku 21 251 korun a 60 haléřů. Tedy v odpovědi napíšeme, pan Novák 25. srpna 2013 zaplatí za půjčku 21 252 korun. Úloha číslo 6. Jakou částku musel klient vložit do banky při roční úrokové míře 6%, jestliže po třech letech mu banka vyplatila 5 760 korun? Tato úloha je úloha na složené úrokování. Nejprve si tedy provedeme zápis úlohy a poté použijeme příslušný vzorec. Protože máme vypočítat, jakou částku klient vložil do banky, to znamená počáteční jistinu, do zápisu si zapíšeme K0 rovná se otazník korun. Známe roční úrokovou míru, tedy P rovná se 6%, z té vypočítáme úrokovou sazbu, žádná celá 0,6%. Protože je to roční úroková míra, tak doba úrokování je 1 rok. A protože máme tuto částku uloženo na 3 roky, tak částku, kterou banka klientovi vyplatila, bude označena jako K3 rovná se 5 760 korun. Nyní použijeme vzorec pro složené úrokování na 3 roky. Máme vyjádřit K0. To provedeme tak, že celou rovnici vydělíme tímto výrazem a dostaneme K0 rovná se K3 lomeno 1 plus i krát t to celé na třetí. Po dosazení pak dostanu výraz K0 rovná se 5760 děleno 1 plus 0,06 krát 1. Nejprve si vypočítáme jmenovatel, tedy 1,06 to celé na třetí a poté vydělíme. Dostaneme řešení ve tvaru K0 rovná se 4836,20. Tedy klient musel vložit do banky částku 4836 korun.